Samozřejmě hasičky museli kvůli zadem. A potom druhá věc, vy dámy, které nemáte sportovní prádlo, máte průhledné bílé tričko, které by bylo morou, a to nestříká přímo na ně. Tak, asi myslím, že to má zachrání od průžehu, úpadu a dehydratace. Je to ono, to jste chtěli? A ještě bojový se běží schladit. Běžíš pozor na tu auto, pozor, ať se nesrazíte. Náš letošní příběh se odehrává v dávných dobách, kdy země ještě byla mladá, takřka panenská, neposkvrněná zásahy člověka. Jak již název napovídá, letos se dostaneme opravdu do hloubky notorburských dějin. Kdysi dávno, zde, u veliké řeky, na místě mnoha slavných notorburských bitev, stála pouze skála s jeskyní a zázračným pramenem vyvírajícím ze stěny. Od nepaměti se u tohoto pramene scházela zvěst z širého okolí, aby okusila jeho opojných účinků. Rozváštěné opice vyhnaly ostatní zvířata a obsadili jeskyni i s pramenem. Takto vznikl Notoropithecus. V této fázi vývoje se z opice stává člověk. Dnes to bývá mnohdy naopak. Se kolem pohybovala tlupa vysokých poloopic, které se říkaly Notor erectus. Nějaký čas pozorovali účinky zázračného pramene na notoropitécích, kteří toho dne byli v opravdu veselé náladě a po chvíli se s radostí nechali pozvat na pár loků ze zázračného pramene. Slovo dalo slovo, rozvázaly se jazyky a navázaly styky. Po nějaké době křížení se rodí nový druh Notor opiens, neboli člověk moudrý. Ale s ním i závist, zrada a první války. Souběžně se vyvinul i další druh, Notor nabilis, člověk zručný, ten však došel pouze do zruče. Začíná doba kamenná. První lidé začínají opracovávat kámen a využívat ho při výrobě nástrojů, klovu i při všech ostatních činnostech. V jeskyni u veliké řeky se usadil kmen Denaturů a žil zde pokojně několik staletí. Objevili kolo a poznali tajemství ohně.
kamene využívali denaturové i účinku zázračného pramene. Celý den popíjeli a večer v dobré náladě usínali. Jednoho dne dorazili vyspělejší pražákové pod vedením náčelníka Prasáka na území kmene denaturů. Pokoušeli se vyjednat vstup na jejich území, dostat se ke skále se zázračným pramenem a okusit jeho účinky. Avšak díky jazykové bariéře a značné opojenosti denaturů došlo k nedorozumění a nepochopení. Denaturové začali svůj pramen štěstí bránit zuby, nehty, kameny a klacky. Vyspělejší pražákové však již znali tajemství výroby bronzu a s jejich bronzovými zbraněmi a čistou hlavou brzy ovládli situaci, pobili denatury a obsadili jejich jeskyni se zázračným pramenem. Tak na našem území začíná doba bronzová. O několik století později do našich zemí zabloudili odjehu Římané, které vedl centurion Gaius Fallus Maximus. Oni se pokoušeli s pražáky vyjednat vstup na jejich území a ochutnat zázračný pramen, ale s nepořízenou. Pražákové urputně bránili své území a rozhodně se ho neodhodlali vzdát zadarmo. Došlo ke krvavému střetu. Po nějaké době přitáhla od severu horda krvelačných vikingů, kteří již ovládali výrobu železa a nosili železné zbraně. Taktéž se dozvěděli o zázračném notorburském prameni a začali se těšit na jeho opojné účinky, podobné stavu po jejich melové medovině a divotvorných houbách. Po zuby ozbrojení, vedení jarlem psychopatik Sonem, dorazili před římskou osadu pod skalou a ani se nepokoušeli vyjednávat. Pouze nabídli Římanům jejich životy, pokud okamžitě opustí osadu a všem bez boje přenechají. Římané posilněni účinkem zázračného pramene ztratili půd sebezáchovy a urputně brání svou osadu a hlavně svůj zdroj dobré nálady.
i přes tuhý odpor byli Římané po krátké bitvě do jednoho pobiti a osada u Veliké řeky získala nové pány. Vikingové rozvíjeli řemesla, chovali domácí zvířata, drancovali okolní vesnice a opevňovali osadu. Čekali totiž podobný osud, jaký potkal předchozí generace. Kníže Oglastar vyslal své pravé křídlo útočit na hradby a dezorientovaní Vikingové urputně brání hradbu. Nebojí se smrti a těší se do Valhaly. Neohrožení Vikingové se bránili do posledního muže, ale po dlouhém a vyčerpávajícím boji podlehli vojsku knížete Oglastara a všichni se odebrali do Valhaly. Osadu u Veliké řekl ovládl kníže Oglastar a jeho potomci dobře spravovali a bránili po několik generací. A samozřejmě hojně využívali opojných účinků pramene štěstí, což se na následujících generacích dosti podepsalo. O pár století později zavítal do těchto končin slavný král Notorix XVI. I k němu se donesly zvěsti o zázračném pramenu štěstí a jeho skvělých účincích. Sice v té době lidé už uměli vařit pivo, lisovat víno a vyrábět medovinu, ale zde, v Oglastarově tvrzi, po tisíce let vytéká onen zázračný pramen přímo ze skály. Nařídil svým podaným z Oglastarovy tvrze, aby mu umožnili přístup do tvrze a ochutnávku z onoho zázračného pramene. Ale to však obyvatelé tvrze, zdegenerovaní stovkami let užívání pramene,
zbaveni budu sebezáchovy a respektu k autoritám, odmítli. A tím se vystavili hněvu krále Notorixe 16. a jeho následků. Král Notorix dává povel k útoku a jeho vojsko se nezapustelně řítí na hradby. Obyvatelé tvrze, posilněni ze zázračného pramene, se brání ze všech sil a král Notorix zaleží obránci se pro tentokrát umránili a král Notorix dává vele ústupu. Dělostřelci na jeho příkaz nyní ostřelují tvrz. Století ovládli osadu Veliké řeky. Král dal všechny vzpůrné podané popravit a tvrz opravit. V osadě pak rozvíjí nová řemesla, vznikají a zakládá tržnice a všichni společně již hojně užívají úžasných účinků zázračného pramene. Co končí, tam něco nového začíná. Znovu po této apokalypse nastává doba ledová. A s ní se rodí i nový život a s ním i nová naděje lidstva.
S dokončením historického cyklu končí další notorburský příběh v pořadí 16. Zde končí zápisky z análů notorburských. Bahní zápasy byly naprosto úžasný, mám plný ucho, je to lepší než spunty do uší. A příští rok přijďte taky na Notorburg. Je to tady super.